Co kdyby vaše školní hřiště bylo bezpečným místem, kde si děti užijí pohyb naplno? Přesně takové hřiště jsme vytvořili během pouhých 2 dnů na základní škole v Holasicích. První den proběhla pečlivá příprava podkladu, aby hřiště vydrželo dlouhodobou zátěž. Druhý den jsme položili sportovní podlahu Berko, která je odolná, bezpečná a ideální pro každodenní využití. A ten terč, který vidíte, ten je ručně malovaný našimi kolegy. Každý projekt má totiž svůj vlastní charakter. Výsledkem je hřiště, které nabízí dětem bezpečný prostor pro pohyb a školám i rodičům větší jistotu. Otázkou není, jestli hřiště zlepšit. Otázkou je, kdy začnete. Ozvěte se nám a vytvoříme bezpečné hřiště i u vás.